Všichni, máme to nový video a dneska to bude, jak kreslím kraslici nebo omalovávám kraslici. A bude tak mi potřebovat vajíčko, tempery, když tak to bylo, jo, protože už babička vočka mě koupila už takový monster, tu sadu nebo tady to, takže budete potřebovat tempery, ty omalovánky, vodu a kapesničky. Takže tady si tam, a já si tam samozřejmě vajíčko. Buď to uvařený nebo vyfouklý. Vlastně si to tam takhle tam dáte a takhle budete na to tlačit tady na ten plast. A vždycky se ještě teček takhle budete, nebo musíte ho dát, protože jinak byste to měli strašně rozpitý. Takže tady to už mám hotový, akorát, že tady to nahoře se jim vlastně povedlo. Takže to ještě zkusím nějak dokreslit. Zkusím nějak doplnit. Já jsem to neotřela. No, tady to video už točíme po třetí. Tak jako nekecám, ale po třetí. Kdyby jsem se nerozloučila. Tak se strašně volám. Já tě vůbec nemám kreslet, tak můžu to také používat si. A pak to bude asi dopadne nějak takto. Tyvaka. Ale se nemohli vidět. Důležité je ta kraslice, pak asi vypadá to nějak takto. Toto vajíčko. To vám bude takhle stát. Nebo si ho dát jenom tady do toho. Jo. Takhle. Jo. Pak si tady do toho jenom umyjete. Nemusíte vlastně to ty. Takhle si to umýváme, ale jde to hodně blbě, no. Tak budeme... Jo, oni vyhráli 300 tisíc, Eli. Tyjo. Tyjo. Zapište mi do komentáře, že jsme se taky chtěli vyhrát 300 tisíc. Teda jsme ho nevyhráli, jo. Ale co na to Češi. Teď to prostě můžete zavřít. Tak můžeme jenom... Nebo já jdu tam. Jdeme tady to.
jasné, že to nebudete vidět, ale já zkusím nastavit nesvědět tady na ten. Takže, nevím, co to bude. Když samozřejmě budou tam vidět, jo. Nějak takto. Máme to neutírej to do utěrky, jo. Takže tady to máme. A pak budeme se to pět ten stůl. Bude horší. A já doufám, že se mi to video líbilo, protože tak buď to já. Takže nech je like, odběr nebo ještě koment a čau a těším se do dalšího videa.